Tam jede. Jak Urbán, vole, ten to taky rovná. Kontrolovat podvod. Je to to, je, vole. Hey. Well, to je dan. Čo drží? Thank you.
problém. Vyplý prout. Tak výfuk dělá zvuk jak kráva. Audi A jedem. Další. Traktorist. Co to? Ty ho provokuje. Tak to písek, vole, normálně to tam kurva do těho žádí, vole, ten písek, vole. Tak po něm jede ten malý krtek. Je to on, já jsem to říkal. 4 vede dílo. Pičo, brzdí si to. Neubrzdí. A je to pičo. Thank you.